Vítám vás tady na mém talku o Terraformu. Chtěl bych se na začátku představit. Jsem Ondřej Šika, dělám DevOps konzultanta, pomáhám firmám zavést a zoptimalizovat jejich DevOps procesy, zlepšit jim deploymenty, provozování software pomocí nějakých nástrojů. Dneska to bude o Terraformu. Chci se zeptat, kdo z vás někdy nebo slyšel o Terraformu? Co to tak jako je? Kdo z vás to používá? OK. Typicky chceme, když děláme nějaký software, chceme verzovat. Typicky verzujeme zdrojáky, asi všichni z vás verzují zdrojáky. Možná někdo používá Docker. Do těch s těma zdrojákama verzuje i nějaký prostředí, kde běží ty aplikace jako Dockerfily. Chcete někde uchovávat konfiguraci všech možných komponent, ať jsou to konfigurace vašich aplikací, ať jsou to konfigurace třeba Nginxu, nebo nějakých jako dalších servis. Chcete někde mít uloženou konfiguraci, jak to deployujete, nějakou Kubernetes konfiguraci, všechno tohleto máte většinou v Gitu. A teď je teda otázka, můžeme Gitem verzovat i infrastrukturu? Ta odpověď je ano. A tou odpovědí je Terraform. Když se podíváme, jak se s tou infrastrukturou pracovalo dřív, tak na začátku jsme teda měli ty fyzické servery. Pokud jsme chtěli fyzický server zapojit, museli jsme koupit, strčit někam do reku. To se moc jako verzovat nedá. Prostě musíte přijít a udělat tu práci. Potom jsme nějakým způsobem přešli na nějaký virtuální servery, kde už ta práce s nimi byla trochu jednodušší, ale pořád to bylo naklikat to někde v tom VMware nebo v tom KVMku, ale už nějakým způsobem dalo dělat rychleji než teda zařizování toho fyzického serveru. Pak přišly cloudy, jako je Amazon, Azure, kde jsme si ty servery mohli naklikat velmi jednoduše. Ty věci měly APIčka a ta práce s tím byla dost jednodušší, ale zase pořád jsme si to někde klikali, museli jsme si vést dokumentaci, jak jsme si to naklikali, museli jsme vědět, že když teda chceme něco přidat, něco odebrat, co musíme dělat, a ty zásahy do toho byly imperativní. My jsme prostě řekli, chci přidat server, chci odebrat server, chci tady to změnit. Takže nějakým způsobem se to zlepšovalo a teďka teda díky tomu Terraformu můžeme tu naši infrastrukturu vzít a popsat ji, jak má vypadat, a Terraform nám ji zařídí na nějakém tom cloudu. Jo. Terraform je teda nástroj, který manažuje infrastrukturu z nějakého kódu. My si popíšeme deklarativně, jak chceme, aby naše infrastruktura vypadala, a on nám to zařídí. Stejně jako to, že máme Terraform a to, že tu infrastrukturu máme popsanou nějakým kódem, to takový pseudo JSON, tak jsme schopni se k ní jako ke kódu chovat. To znamená, potřebuji novej resource, stejně tak jako když potřebuji novou funkcionalitu někde v kódu, můžu ji napsat, vytvořit pull request a poslat ho normálně do Gitu. Jakmile někdo provede code review, zkontroluje, že to dává smysl, že jsme se nezbláznili a nesežere nám to všechny prachy na Amazonu, tak to můžeme zamergeovat a nějaký CIčko nám tu infrastrukturu rovnou nasadí. Jo, což je jako velký posun od toho, kdy jsme měli nějaký klikání. Zároveň to máme dokumentovaný, víme, že ta infrastruktura vypadá tak a tak, a nemusíme jako přemýšlet, jestli jsem tam někde zapnul to nebo to, všechno je to v tom kódu. Zároveň, když je to kód, dá se to forkovat, takže potřebujeme infrastrukturu pro jinou aplikaci, můžeme ji vzít a forknout jednu, upravit si na druhém, můžeme ji dát na GitHub, jako máme kód, můžeme si forknout cizí z GitHubu, je to na nás. Zároveň, když máme tu infrastrukturu,
popsanou kódem, jsme velmi schopni vzít a pustit vedle ještě jednou. To znamená, mám nějaký prostředí, teďka budu dělat velké změny, bojím se to udělat na produkci, můžu si to vzít, celý jednak jeden pustit, zkusit si migraci, to prostředí bude identický, pustím si ho na pár hodin nebo na pár dní, co to budu zkoušet a de facto pak ho můžu vzít, zahodit. Stojí mě to trochu peněz na Amazonu, ale ta práce s tím jako spojená minimální. Pustím si ty terraformy skripty v jedném workspaceu a pěkně si to jako forknu vedle. Jo, ta konfigurace toho terraformu vypadá nějak takhle, takže definuju si tam nějaký resursy, můžu si mezi nimi dělat závislosti, ukážem si to za chvilku a bude i demo. Ten nástroj jako Terraform je primárně určený pro management infrastruktury. Jo, není to configuration management tool, je primárně dělaný teda na návrh infrastruktury. Poskytuje nám deklarativní způsob, jak definujeme tu infrastrukturu. To je velmi jako důležitý, protože podobně jako Kubernetes, tak nám definuje ten finální stav, jak to my chceme. Takže my chceme tenhle server, my chceme tady ten load balancer, my chceme tady S3 bucket a neřešíme, jestli už tam je, nebo jestli to, že nějakou komponentu na tom, v tom manifestu jsme smazali, tak aby se smazala i na tom Amazonu. Jo, takže máme finální stav, Terraform si drží state, takže nám je schopný smazat resursy, které už nepotřebujeme, na rozdíl, když bychom spravovali tu infrastrukturu třeba Ansiblem, to jde taky, ale jelikož Ansible nemá tu state, tak on nám je nedokáže smazat, pokud my explicitně řekneme smaž je. To je velká výhoda Terraformu, ten deklarativní přístup stejně jasný jako v těch Kubernetes. Pomáhá nám to tu infrastrukturu tvořit predikovatelně a bezpečně. Jsme schopni po těch změnách, co si nadizajnujeme v tom Terraformem fileu, dát nějaký Terraform plan, který nám řekne, co to vlastně bude dělat. Vypíš nám to, jestli to ty resursy bude vytvářet znova nebo upravovat, což je poměrně zásadní. Když změníte něco na Kubernetes klastru, třeba počet nodů, tak nechcete, aby se vám celý smazal a pak se pustil s nodem o jeden víc. Chcete přidat jenom jeden nod. A takový jako poměrně důležitý detaily. Jsme schopni se vrátit k předchozí verzi té infrastruktury, zase vrátíme se v Gitu k tomu fileu, nastavíme to tam a takže to nám pojede pěkně. Funguje to se všema velkýma cloudovýma hráčema a se všema cloudovýma providerama, což je výhoda toho Terraformu oproti, nevím, jestli znáte, od Amazonu je něco podobného, to vypadlo CloudFormation, což je de facto to samé, s tím, že toho nám jede proti všem těm cloudovým prostředím, takže pokud chceme mít něco v Amazonu, něco v Azure, domény na Cloudflare, tak jsme schopni to manažovat tady Terraformem. Výhodou toho je, že to můžeme manažovat propojeně, to znamená, tady vytvořím Kubernetes cluster v DigitalOceanu, hodím si tam nějaký load balancer, ten napojím na doménu, která bude v Cloudflare a funguje to jako pěkně. Je to open source, je to poměrně používaný, má to 18 000 hvězdiček na GitHubu, takže to není úplně něco malinkýho. Je k tomu enterprise support, má to i nějakou formu Terraform Enterprise pro jako velký zákazníky a velký řešení. Ta Enterprise umí počítat ceny, kolik nás to bude stát na tom Amazonu, takže my si nadizajnujeme tu infrastrukturu a ono mi to schopni říct, bude mě to stát za hodinu tolik, za měsíc tolik, což je zase taky pěkný. Proč teda Terraform a ne třeba Ansible, Puppet a jiný tooly, který znáte? Už jsem tady zmínil, že Terraform je primárně na infrastrukturu, Ansible, Puppet na ten configuration management. Jsou to nástroje komplementární, není to něco, že bychom díky Terraformu se mohli vykašlat na Ansible nebo na ten Puppet,
Terraform funguje líp s nějakým takovým nástrojem, ať je to Ansible, Puppet, Chef. Jde o to, že Terraform nám připraví infrastrukturu, VMka, load balancery, ty klastry, ale už nám neřekne nic moc, co bude v těch VMkách. Terraform je schopný pustit nějaký ten provisioner, což je Ansible, Chef nebo něco takového, nebo nějaký shellový script. Takže ten Terraform není primárně určený na management těch jako aplikací vevnitř, nebo těch věcí, které do toho chceme nasazovat, ale primárně na tu infrastrukturu. Nesnaží se to nahrazovat ten Configuration Management Tool. Lepší je to používat s ním. Jak to vlastně celý funguje? Terraform má nějaký, teda Terraform má uloženou ten stav té aplikace, toho, co máme aplikace a infrastruktury, toho, co máme nasazený, a když teda chceme nasazovat novou verzi, se podívá proti tomu, co už nasazený je, to, co má, spočítá si, co má udělat, jestli má vytvořit nějaké resursy nebo smazat, a na základě teda toho to pak změní. Ještě než se dostaneme k těm konfiguracím, ten Terraform je teda nástroj, který má hromadu, to už je tady, hromadu providerů. Ty providery slouží jako, ty providery komunikují s těma jednotlivýma cloudama, Terraform má nějaký uniformní API na vytváření těch resursů a ty jednotlivý providery teda komunikují s tím daným, providerem infrastructure as a service, nebo nějaký software as a service. Jo, jsme schopni Terraformem manažovat i repozitáře v GitHubu. Nevím úplně, kdo to dělá, ale dá se to taky. Můžeme tím manažovat jako databáze, můžeme tím manažovat jako hromadu věcí, typicky ale jako věcí, které se jako týkají infrastruktury. To znamená, pokud potřebuji nějakou databázi součástí mý infrastruktury, viz databázi pro GitLab, asi to tím budu vytvářet, možná, když budu chtít databázi jako nějakou komponentu z Amazonu, tak taky, ale pokud budu chtít pouštět nějaký databáze per aplikace, který chci sypat někam CIčkem, na tohleto Terraform dělaný není. Jo, ten je dělaný na ty stateful věci v rámci té infrastruktury. No, providery definujeme takhle. Definujeme si provider, nějaký připojení k tomu provideru. Tady máme ukázku z Cloudflare a DigitalOceanu. Z nějaký proměny si načtem nějaký tokeny nebo jméno, heslo. Připojíme se k ním a v tom Terraformem konfiguráku můžeme používat ty jejich resursy. Dostaneme se teda k resursům. Resource jsou ty komponenty, které chceme Terraformem manažovat. Resource může být Kubernetes cluster, databáze, S3, EC2, jo. Všechno, co chceme vytvářet a spravovat tím Terraformem. No, zase ten popis toho resource vypadá nějak takhle. Resource má nějaký parametry a nějaký výstupní proměnný. To znamená, tady chceme vytvořit Kubernetes cluster. Chceme teda nějaký jméno v regionu ve Frankfurtu, verzi Kubernetes. Bude mít nějaké 3 nody. A tady to je teda ten náš resource. Výhodou toho Terraformu je, že ten resource má i nějaký jako výstupní, ten resource vrací nějaké hodnoty. To znamená, že když teďka máme cluster, ale ten je nám teďka jako sám o sobě k ničemu, chceme na něj dostat nějaký traffic, potřebujeme load balancer, tak jsme schopni vytáhnout ty adresy, nebo vytáhnout adresy těch nodů, na kterých chceme nasměrovat ten load balancer, nebo nějakým jiným způsobem třeba ten load, konkrétně můžeme nasměrovat ten load balancer přímo na ten cluster, ale můžeme se zase vybrat, na jaký my si popíšeme, jak má ta infrastruktura vypadat, potom z toho load balanceru teda vypadne nějaká doména, nějaká IP adresa, na který ten load balancer poslouchá veřejně, zase můžeme říct, no a teďka tady doménu
kubernetes.demo.com, chci napojit na tady ten load balancer, všechno si to popíšu v tom jednom Terraformovém skriptu, naaplikuju to a nemusím řešit, na jaký IP adrese to poběží, nemusím řešit moc tyhle věci, nasadím si to a výsledkem je teda, že mi to vrátí konfigurace Kubernetes klastru plus doména nebo nějaký třeba wildcard, kde na tom pak můžu pouštět aplikace. Terraform má data source. Ty data source jsou velmi podobný resourcům, ale jsou k tomu, že pokud chceme pracovat s něčím, jak jsem říkal, tady máme ten Kubernetes cluster, chceme vědět adresu jeho nodu, tak to můžeme udělat s resourcem, který je vytvořený tím Terraformem. My ovšem, my třeba chceme si sáhnout na nějaký tady ty výstupní hodnoty resursů, které nejsou vytvořeny Terraformem. To znamená, vytvořím si, dejme tomu, ten cluster jiným Terraformem a s dalším na něj chci sáhnout, nebo vytvořím si něco manuálně, jakože, no, manuálně asi nic nechci, ale kdybych to udělal, jakože si přidám někam nějaký, třeba SSH klíče, pak na ně můžu sahat právě z toho Terraformu. Jo, typicky je to tak, že tady je ukázka s tím SSH klíčem, já mám vytvořený SSH klíč, ten musí být v rámci toho DigitalOceanu unikátní, takže můžu mít jenom jeden resource na jeden konkrétní SSH klíč a já typicky chci ten svůj SSH klíč používat jako ve více projektech. Jedním Terraformem si nasetapuju to, že tam bude můj SSH klíč, v tom Terraformy manifestu bude ten můj SSH klíč jako resource, protože Terraform ho bude vytvářet. Tady bude ovšem jako data source, to znamená, chci si na něj sáhnout, abych potom tady si mohl vzít jeho IDčko a přiřadit to teda k nějakému výjemku, který chci vytvořit. Jo, takže tohle jsou ty data sourcey. Jsme schopni používat moduly. Moduly jsou teda zhluky nějakých resursů. Jo, takže já, když některé resursy chci nasazovat dohromady, tak jsem schopný si vytvořit modul a ten používat. Jo, takže když to vemu třeba tady v téhle ukázce, tak tohle to je source code nějakého modulu. My chceme, když nasazujeme třeba doménu do toho Terraformu, tak aby měla Ačko jako rootový záznam a www, vždycky to budeme dělat a nejspíš budou vždycky čumět jako na tu a samou věc, takže proto si můžeme napsat modul a nasazovat to takhle. Nebo třeba když jsem Google DNS, nebo sorry, Google Mail Server, tak zase je tam asi 5 resursů, které jsou pro všechny domény stejné, které budeme chtít jako spravovat. Takže uděláme si modul, tam nasadíme všech těch 5 resursů a potom to použijeme tímhle způsobem. Jo. Tady mám nějaké použití toho modulu, takže chci použít ten můj Cloudflare Default DNS, dám mu doménu, na kterou to chci použít, dám mu IP adresu toho serveru, načtu mu z nějaký proměný a on mi to nasadí takhle dohromady. Spravujeme to potom dohromady, to znamená, já už to prostě dohromady. Na začátku jsem říkal, že Terraform má state a v té state má uložený ten popis té infrastruktury, co vytvořil, co zná. Tady ta state je hrozně důležitá komponenta a je fakt špatný, když ji ztratíte. Kdo používá Terraform, smazal si někdo state? Bylo to hrozný, přesně. Já rozbil, to je taky pěkný. No takhle, ta state, nevýhoda té state je, že se teda musí, že tam je, že se o ní musíme nějak starat, že se může rozbít, ale bez ní bychom nebyli schopni, nebo nebyli schopni tak efektivně jako mazat ty resursy a mít ten pohled na to, v jakém je to stavu a jestli ta operace, kterou budem chtít provést, tak jestli má evokovat převytvoření nějakého resursu, anebo jenom nějakých změn. Jo, což bez té state neuděláme, což je takový blbý. Je tam, musíme se s ním nějak poprat,
Defaultně to používá lokální state, to znamená, že ten stav je uložený v nějakém souboru .tf state v rámci toho projektu. Nevýhodou je, že teda ta state je u mě, takže když mi umře počítač, tak mi umřela i state. A pak musím teda všechno do toho Terraformu naimportovat. Jde to, ale je to poser. Nebo můžu používat remote state, což mi tu state ukládá na nějaký prostředí někde venku. Může to být S3, může to být etcd, může to být uložený v Postgresu. Výhoda té remote state je teda, že je to někde backupovaný, teda pokud to dáme někam do nějakého lepšího prostředí než single instance nějakého něčeho, mini a na nějakém špatném serveru. Můžeme s tím pracovat jako tým, to znamená, když na tu infrastrukturu nesahá jenom jeden, tak všichni mají teda k dispozici aktuální state, včetně zamykání. Není dobrý, když pustíme dvě ty operace jako přes sebe. A když máme remote state, tak ji můžeme jednoduše nacpat do GitLabu a do CI, takže jsme pak schopni dělat pěkně ty pěkně ty pull requesty na té infrastruktuře. Jo. Takže to jsou ty výhody té remote state. Nejčastěji se dává asi do S3, potom Consul, nevím, jestli používáte Consul, na Service Discovery, je to taky tool od HashiCorpu jako ten Terraform, že to má podporu, nebo potom Terraform Enterprise umí tu state handlovat nějak jako po svém, ale pokud nejedete vysloveně jako korporát a banky, pojišťovny, tak ten enterprise vás jako nemusí moc zajímat. Takže to jsou ty remote state backendy, doporučuji ho používat. A taková nevýhoda tady toho je, že teda potřebujete si někde nasetupovat tu S3, abyste do ní mohli dát ten state, než budete dělat s tím remote state, než budete dělat s tím, tak takový jako slepice vejce, ale dá se to zvládnout. Tak, a teďka, jak se to ovládá? Je to jednoduchý command line tool, nepotřebuje to žádný backend, žádný server. Ještě když se trošku vrátím k tomu stavu, tak když to porovnám třeba s Puppetem, který si nějaký stav drží v Puppet Masteru, tak je to věc, která běží a která se s nás rozbije, teda za mě, než ta state v tom Terraformu. To je jenom jako sada fileů někde. Když to chceme používat, stáhneme si binárku a de facto je to jenom klient. On si dostahuje ty providery a všechno se to vykonává. Buď to ode mě lokálně, když to mám na počítači, nebo potom z toho CI serveru není potřeba, aby k tomu běžela nějaká komponenta někde u nás. To je jako za mě velká výhoda toho Terraformu. Když napíšeme nebo forkneme si ten manifest, když to chceme používat, zavoláme Terraform init, který nám stáhne všechny pluginy. Každý ten provider má svůj plugin, takže ten init nám to všechno postahuje. A potom, když se teda k tomu chceme, když to chceme provést a naaplikovat, tak zavoláme Terraform plan, který nám teda řekne, tohle chci udělat. Jo, tady ty chci přidat, tyhle chci odstranit, tady ty chci změnit. Jo. Terraform, ten plan nám teda řekne, co chceme udělat, je dobrý si to zkontrolovat. Terraform plan nám řekne, jestli některou instanci upraví nebo převytvoří, což může být zásadní rozdíl. A pokud se rozhodneme, že je to OK, tak dáme Terraform apply a on nám z toho vygenerovaného plánu tu infrastrukturu nasadí. Počká, než se to nasadí, pak to normálně vrátí OK a můžeme jít dál. Když to nějakým způsobem sfailuje, ukáže nám, co to jako je, jelikož je to zase na straně toho, většinou jako sfailou ty API těch providerů, takže to není úplně hezká hláška občas, ale dá se. No a když se toho chceme zbavit, tak Terraform destroy, to, jak mám, když to mám nějakým způsobem nasazený, chci to celý smazat, nechci už platit dál, dám destroy a on mi zase všechny ty resursy smaže. Jo. Jakmile dám destroy,
můžu si být jistý, že to, co vytvořil, to se smazal a na tom Amazonu nebo někde nezbyde nic. Takhle jak vypadá ten init. Tady si to stáhlo nějaký dva providery, je to ready něco dělat. Když dám teda ten plan, tak on mi tady říká, chci tady něco vytvořit, tady jenom vytváříme, takže pokud to nechcem zkoumat celý, tím, že něco vytváříme, to nejspíš nerozbijem. Předtím, než, no, když dáme plan, tak on nám Terraform ještě osahá všechny ty resursy, jestli on zrefreshne si tu state, aby viděl, jestli si tam náhodou něco nezměnilo manuálně a případně to zase dostane do té polohy, kterou chceme udělat my. Jo, apply, to veme, nasadí, vytváří to ty resursy, tady teda čeká, než vytvoří teda nějaký ten droplet, nějaký to výjemko a je to teda, on si při tom vytváření si udělá graf toho, jak to může jako vytvářet, to znamená, jestli budu mít ten Kubernetes cluster, jedno výjemko k tomu, load balancer a dvě záznamy k doménám, tak on ví, že teda může vytvářet ten cluster a to výjemko zaraz, takže to pustí najednou. Potom teda load balancer může vytvořit až potom, co zjistí z toho Kubernetesho clusteru ty IP adresy a tu doménu k tomu Kubernetesmu clusteru, až potom, co zjistí z toho load balanceru ty IP adresy. Zatímco, jak se vytvoří výjemko, máme IP adresu, kterou chceme dát do té domény, pro něj může rovnou vytvořit. Takže to nejde všechno sériově, ale je schopný to pustit pěkně paralelně a čeká se jenom na to, co je potřeba. No a když to chceme smazat, tak zase dáme destroy, osahá si, co tam je, v jakém je to stavu a řekne, že nám to teda smázne. Jo. Zeptá se nás to, jestli to chceme opravdu smazat, jsme schopni to dát i z parametru, kvůli CIčku a on nám to smaže. No, ten destroy je velmi podobný jako Terraform plan, nebo apply, akorát s tím, že teda kdybychom to chtěli smazat bez pomocí toho destroy, smažím si ten file, vyhodíme všechny resursy, bude to stejný. Typicky ten destroy nechcem volat na produkci, že bychom jako balili firmu, tak smázneme Amazon, ale spíš otevřu si testovací prostředí někde, nasypu to tam a potom, co to nepotřebuju, to zase smáznu, takže jak to vypadá, pořád si zachovat, ale už nepotřebuju to konkrétní prostředí. Tak a teď je čas na ukázku, takže jdem na ukázku. Tak. Takže naše ukázka bude puštění nějakého jednoduchého kontejneru v serveru, který si pustíme na DigitalOceanu. DigitalOcean jsem zvolil, protože je dost jednoduchý a používám ho občas. Takže podíváme se na ten DigitalOcean, není tady nic. A teď teda se podíváme, co je vevnitř, nebo co potřebujeme pro tu naši infrastrukturu. Tak. Mám tady pozavírám, dvě složky, aplikaci, infrastrukturu. Když vemu tu složku infra, tak tady tím budu chtít nasetapovat to výjemko, nějakou doménu k tomu výjemku a potom tady v té aplikaci už ten samotný kontejner třeba a doménu k té naší aplikaci. Na začátku si definuju nějaký proměny. Ty proměny můžu připouštění toho Terraformu zadávat z environmentu, můžu je zadávat z command liney. Nejjednodušší je mít tady v nějakém git ignorovaném souboru, takže tady to. A jsou testovací a potom je stejně přemažu, takže nevadí. Nastavíme si providery, provider pro DigitalOcean, provider pro Cloudflare a můžeme teda se s tím nějakým způsobem začít pracovat. Jo? Vím, že na tom DigitalOceanu mám ten klíč, chci se k tomu serveru být schopný připojit, takže tady si vytvořím přes ty data si natáhnu, co mě to vlastně zajímá. Když chci vidět dokumentaci k tomu, tak
Terraform, DigitalOcean třeba, nebo AWS, mají to hezky popsané ty providery u sebe na webu, takže je to vidět aspoň trochu. Tady teda DigitalOcean provider, jak ho nasetapuju. Tady vidím data sources, což jsou teda ty věci, na které můžu sáhnout a vytáhnout si z nějaký ty informace. Takže když tady vytáhnu SSH klíč, tak argumenty je jenom jméno a co to má, IDčko, public key a fingerprint. Jo, takže já pak můžu v tom Terraformu použít tady ty tři věci. Jo, když bych chtěl Kubernetes cluster, už tam nějaký bude, jsem schopný ho vybrat po jménu a vytáhnout z něj vlastně všechno, co ví o tom Kubernetes clusteru. Typicky máme data source a resource na stejnou entitu, takže když se podívám na ten Kubernetes cluster tady, tak on vypadá, ty argumenty jsou teda jako barevnější, můžu tam nastavit víc věcí než jenom jméno, jako velikost nodů, velikost clusteru, verzi Kubernetes, ale ty atributy, ty budou stejný, protože s největší pravděpodobností budou stejný, protože jsme schopni teda na to sáhnout a dostat z toho ty příslušné věci, co o tom ten digital už ví. Jo, takže máme data, máme resource, zase z dokumentace zjistíme, co všechno potřebuje, co nepotřebuje, takže dáme mu nějaký image. Ten image musí být už na té, je to nějaký teda image, který nám poskytuje ta platforma. Když tady máme Terraform a když se bavíme o to vypadlo, o HashiCorpu jako firmě, která dělá tady teda ty DevOps tooly, tak znáte Packer? Jo. Packer je právě tool, který nám jako zase zapadá do tady toho celého prostředí, který nám je schopný vytvářet právě tady ty machine images. Takže my jako nějakým způsobem vyhodíme Docker kontejnery, jsme schopni si vytvářet i právě tady tyhle obrazy a pak je pouštět v tom Amazonu. Jo, dělá tool Packer taky od HashiCorpu. Nějak to pojmenujeme, dáme mu region, dáme mu nějaký resource a náš klíč. Pak si teda uděláme další resource, přejmenujeme. To bude DNS-kový záznam, takže my tady chceme teda udělat nějaký stroj Docker v doméně tady Sikademo na Cloudflareu, který dostane tu adresu tady toho výjimka. Jo, takže tady si vytvoříme tenhle resource, ten nám poskytne IP adresu, takže tu tam můžeme plácnout. Jo, nastavíme si na Cloudflareu, jak má vypadat doména, nechceme proxy. Jo, zase, pokud nevíme, co všechno tady ten resource umí, podíváme se na něj na tom Terraformem dokumentaci. Takže to vypadá dobře, můžeme to zkusit pustit. Tak, já tady ještě smažu celou Terraform, aby jsme to měli úplně načisto, ještě můžu smazat všechnu to for state. Je to distribuji, takže nás to netrápí. Když to chceme teda pustit, Terraform init, a on si teďka na initializuje ty backendy, nebo respektive stáhne si ty pluginy, které potřebuje. Jo, potřebuje ten DigitalOcean a Cloudflare. Jsou to oficiální pluginy, my jsme schopni si psát i vlastní pluginy pro ty providery, pokud pokud máme infrastrukturu, která Terraform nepodporuje. Na druhou stranu, ten Terraform toho podporuje fakt hodně a hromada věcí je jako dělaná komunitně, takže pokud máme OpenStack nebo něco takového, nemáme vysloveně jako public cloud, jsme schopni používat Terraform i s ním. Když tak tady je někde seznam těch providerů, který je fakt by OK, takže jako je tady snad všechno, co vás může jako napadnout. Umí to
ovládat F5-ku, umí to s nějakýma čínskýma cloudama, umí to fakt jako hromadu věcí. A to jsou ty oficiálně podporované tím HashiCorpem, pak ještě komunitní, který už ani nevím, na co jsou. Tak, takže máme popsáno, vytvoříme si teda výjemko s Dockerem, máme stažen pluginy, když se podíváme, tak v tom Terraformu pluginy jsou, jo, máme tady Terraform, Cloudflare a DigitalOcean. Tady ještě máme zadefinováno, že DigitalOcean, že Cloudflare bude starý, protože on teďka někdy v pár dnech vydává novou verzi a to trošku rozbíjí, takže chcem starý. A Terraform plan. A ten nám teda řekne, co budeme chtít dělat. Jo, načetl si to state z toho našeho klíče a chce to vytvořit teda dva resursy, chce to vytvořit doménu, chce to vytvořit droplet. Tady nám řekne, že některé parametry už ví, jaký budou, některé teda zjistí až potom, co to vytvoří. A pokud chcem, můžeme teďka dát Terraform apply a ono nám to provede ten plán ještě jednou, protože my jsme si ten plán nikam nevyexportovali, ale s tím, že teďka, když dáme yes, tak nám ho provede. My to neuděláme, my si řekneme, chci ten konkrétní plán, takže plán Terraform, out, Terraform TF plan. Ono mi to vytvoří ten plán a uložil mi ho do toho souboru Terraform plan a já teda, když dám to apply, tak mi ho načte z toho plánu, který jsem si tady zrevidoval. No, takže já tady můžu tohle vzít, tohle pustit. A teďka to teda vytváří ten droplet. Nemůže to vytvářet tu doménu, protože ta ještě neví teda, na jakou IP adresu to má směřovat, takže počkáme tak 30-40 vteřin, než to vytvoří ten droplet. A mezi tím se teda můžeme podívat, co je v té naší druhé konfiguraci tady vedle. Tady máme app a tady máme teda zase nějaké nastavení providerů. Máme tady provider Docker, který nám říká teda, chci se připojit k nějakému Dockeru a chci tady zase manažovat nějaký domény. No, tady už vidíme, že nám to krásně prošlo. Máme to vytvořený, můžeme se podívat do toho DigitalOcean, jestli tady náhodou něco není. Máme tady ten náš stroj, máme to tady na téhle IP adrese, 219 to končí, když dáme host docker sikademo.com. Jo, máme to nastavený, super. A teďka teda chcem pustit nějaký ten kontejner, takže máme tady máme tady resource na doménu, kterou chceme vytvořit, a resource na kontejner, který chcem pustit. Takže na tom serveru to sahá, no, tady ten resource Docker container používá tenhle ten Docker, kde to pustí. Když bychom potřebovali mít víc těch providerů, tak jsme schopni pojmenovat a vybírat si. Pokud máme jenom jeden, tak to dělat nemusíme. Jo, víme, že když chceme pustit Docker container, tak to bude na tom jediném, který máme. Pustíme tady nějaký Hello World Linux Days, hodíme mu porty ven a nastavíme mu tady nějaký output. Ty outputy tady se dají použít jako výstup z toho celého skriptu. Pokud budeme používat ty moduly, tak jsme schopni ten output vzít jako výstup toho modulu, který pak dál můžeme používat v tom Terraformem stacku. Mě tady jenom zajímá, nebo chci, aby mi to vypsalo, kde se mi ta aplikace pustí. Takže
Vlezeme si do vedlejší složky. Zase tady můžeme smáznout ten Terraform. TF mám, ale jasno Terraform, je to rychlejší. Staženo, dneska teďka Docker, Cloudflare a zase já už můžu dát rovnou apply a pak to potvrdím. Takže podíváme se, tak co nám to vytvoří. Vytvoří nám to teda záznam v doméně a tady nám to teda pustí nějaký Docker image. Takže potvrdíme a teďka vidíme, že nám to tu doménu už vytvořilo a ten kontejner to teprve pouští, protože tam nebyla teďka žádná závislost mezi těma dvěma komponentama. Teď nám z toho vypad output. Super. Musím se podívat, jestli něco je. A něco tam běží, takže dobrý. My jsme schopni k tomu outputu přistupovat i přes Terraform output. TF output a URL. Takže jsme z toho schopni vytáhnout ty věci líp, takže když by to byl nějaký konfigurát, můžeme ho bouchnout do fileu nebo ho nacpat někam dál. To je teďka z demo všechno. Bude to na GitHubu za chvilku. Se vrátím teďka k těm slidům. Takže když by vás zajímaly nějaké ukázky těch Terraformů, tady mám ukázky nějakých mých repozitářů na GitHubu, takže tam můžete forkovat, vykrádat, posílat pull requesty. A to je za mě vše. Takže já vám děkuji za pozornost a ptejte se. Nějaký dotazy? Jo. Dotaz je, jak funguje autentifikace vůči těm providerům. To už jsem tady ukazoval a je to na základě nějakých tokenů nebo prostě credentials pro ty API. Amazon to umí načítat i z toho klasického uložení konfigurace v AWSku, ale když se tady dostaneme na ty... Kde to je? Tady, na ty providery, tak tady jsou teda nějaký proměny, v tom máme tokeny nebo něco, ty jsou uloženy typicky v souboru, který se jmenuje tf-vars, který právě načte ty proměny sem a tady se pak autentifikují těma tokenama, můžu sem nabouchat, můžu tam dostat i z command liney třeba, takže takhle. Super. Jo, otázka, jestli to umí spolupracovat s Voltu, jestli to umí načítat tady ty přístupy z Voltu, tak přiznám se, že nevím, nepoužil jsem to. Volt používám klasicky jako teda secret store, ale tady jsem je vždycky měl teda nastavený staticky, takže nevím. Ale dokáže to mít, mají to jako integrovan hezky, takže asi podívat se. Ale říkám, ten state to umí mít umí mít v konzolu, takže to mají nějak jako pospojované. Jo, ty credentials nevím, to nevím, ale možná. Ty credentials? Je to v CIčku a přístup k tomu má ten, kdo, nebo respektive ten, kdo to mergeuje, tak pouští ten Terraform a není potřeba v tom týmu, aby to měl jako každý lokálně. Pokud to tak chceš, tak možná ten Vault bude řešení, ale ne, nepoužil jsem to.
tak je taky možnost. Ještě nějaký jiný dotaz? Tak jestli ne, díky za pozornost. Budu se tady někde motat, takže si mě můžete odchytnout ještě pak. A to vše, díky.